Vážení a milí posluchači, přeji vám pokud možno pěkný večer ze studia Berlín Svobodného rádia. Omlouvám se za trošičku pozdější zahájení dnešního pořadu, protože zhruba 10 minut před plánovaným začátkem pořadu já jsem změnil skladbu vysílací. Pořad jsem protáhl z jedné hodiny na minimálně hodinu a půl, a to vzhledem k tragické události, která se udála právě na Slovensku. Je to událost, která samozřejmě otřásá nyní společností nejen na Slovensku, ale i v České republice. A bohužel zde musím konstatovat, že takovéto události nebo taková událost právě, jakou je atentát na nejvyššího politika, nejvyššího státníka státu, tak i takový atentát se bohužel dal očekávat. My se dnes budeme bavit nejenom o tom, co se stalo, nejenom o faktech a prozatímních informacích, ale my se budeme dnes taktéž bavit o tom, proč v dnešní době k takovýmto událostem dochází, a pojmenujeme si samozřejmě i viníky. Dnešní vysílání bude s interakcí. To znamená, že můžete posílat SMSky a volat i na studiový telefon 734 807 379. Zopakuji číslo 734 807 379. Protože my samozřejmě máme dnešní pořad připravený, řekněme, flexibilně, tak můžete studiový telefon v podstatě použít po celou dobu dnešního vysílání, počínaje tímto momentem, a jenom poprosím, já, když budu zde vždycky hovořit o tématu, které je vždycky jen na pár minut, tak pouze domluvím, tudíž pokud někomu zvednu telefon a uslyší mě ještě hovořit, nechte mě domluvit, já vám potom předám i hned slovo. Pojďme tedy ke zprávě číslo 1. Atentát na slovenského premiéra. Slovenský premiér Robert Fico byl postřelen. Stalo se tak v Handlové před Domem kultury, kde zasedala slovenská vláda. Slovenský premiér Robert Fico, který byl při návštěvě města, byl postřelen a odvezen do nemocnice. Událost se stala kolem 15. hodiny. Když Robert Fico přišel k lidem, kteří ho vítali, zaznělo několik výstřelů. Fico byl postřelen na hrudi a hlavě. Svědkyně střelby potvrdila, že měl krvavé zranění na hrudníku a na hlavě. To sdělila přímo slovenská policie. Ochranka premiéra zvedla po té střelbě Fica ze země, naložila ho do auta a nechala ho tedy, ukryla ho a byl následně přivezen do nemocnice. Policie začala vyšetřovat tento útok. Národní kriminální agentura NKA přebrala tedy vyšetřování. Slovenská média informovala, že vyšetřování činu si přebírá právě tento elitní policejní orgán.
Identita útočníka, a to bude takové první větší téma k tomuto příspěvku, zatím není oficiálně známá. Policie ale útočníka zadržela. To, co předvádějí politici v těch různých mediálních vstupech, tak se dalo očekávat, že politici tento útok odsuzují. Jen od politiků ze strany Smer SD, tedy ze strany, která, do které Robert Fico tedy patří, tak zazněly jasnější slova, a to v tom smyslu, kdo je za tuto situaci, nikoliv za ten útok jako takový, ale za tuto situaci jako celek zodpovědný. A to bude právě i téma zejména pro vás, pro posluchače. Nyní ke zdravotnímu stavu. Zdravotní stav premiéra je v kritickém stavu. Fico leží v nemocnici v Banské Bystrici. Jeho život je v ohrožení. Údajně to byly neoficiální zdroje. Nyní je to potvrzeno. Potvrdila to slovenská vláda. Robert Fico se podle vyjádření slovenské vlády nachází ve vážném životu ohrožujícím stavu a následující hodiny ukáží, jestli tento zbabělý a odporný krvavý útok přežije či nikoliv. Podle České televize je na zdravotní nebo na informace týkající se zdravotního stavu Roberta Fica uvaleno mediální embargo, tudíž nemocnice nesmí a ani nepodává žádné bližší informace. Já vám nyní pustím, doufám, že to bude slyšet, vyjádření právě zástupců politické strany Smer SD k atentátu na Roberta Fica. Takže chviličku vydržte. Za sebou. Serebiakov, ty odovzdaj novinársky preukaz. A presne ako povedal Luboš Blaha, je to atentát na politika v novodobej histórii slovenskej politiky. Drahý Robo, v mene SNS sme s tebou. Priatelia zo Smeru a najmä Robová rodina. Ste spokojní? Ste? Pre SNS v tejto etape začína politická vojna. A ja verím, že to s Robertom Ficom zvládne. Ale budú tu zmeny. Zmeny k médiám. Matovič a ďalší ľudia sa musia spovedať za to, čo tu 3 roky robili. Nejaký sprostý Kolár nebude mať pol roka ochranku. A skončilo to obdobie, a verím, že to pochopia mnohí aj priatelia v koalícii, drzosti. Pašimečka, duch s nami chcel byť. Nech ide do denníka N. Nech tam ide medzi tých ľudí, ktorí toto spôsobili. Pretože toto je výsledok nenávisti v spoločnosti. Chapústva, kedy ste pomohli Matovičovi, psychopatovi s pročkom vládnuť v tomto štáte. My sme sa zázrakom vrátili. A znova po nás idete. Ja verím, že aj s novým prezidentom Petrom Pellegrinim a s Robertom Ficom urobíme zákonné zmeny, tak ako v RTVS. A teraz vám garantujem, že sa už nebudem okúňať z hľadiska toho, čo sa stalo. Chcem povedať opozícii, že nech zalezú,
nech respektují výsledky volieb. A drahý Robert, všetci, jako jsme tu, jsme s tebou. Takže to byl pan Danko, předseda, Andrej Danko, předseda SNS, který jako jediný přesně pojmenoval ty důvody, proč nejen na Slovensku jsou páchány atentáty na politiky, a to zejména na ty opoziční. Já nyní na chviličku přeskočím k další zprávě, která je z Německa. Na informačním stánku AFD ve Stuttgartu byli ve středu odpoledne dva politici AFD fyzicky napadeni a zraněni podezřelými oponenty právě této strany. Jak uvádí NTV, což je německá mainstreamová zpravodajská televizní společnost, dva politici byli ve středu odpoledne fyzicky napadeni a zraněni podezřelými oponenty na informačním stánku AFD ve Stuttgartu. Pachatelé byli pravděpodobně smíšená skupina. Dvě mladé ženy ve věku 19 a 23 let byly již dopadeny. Vyšetřuje je policie. Po dalších pachatelích se stále pátrá. Média opakovaně uvádějí, že nejvíce obětí zločinů jsou zelení. Na druhém místě je AFD. To je lež, která nemá v historii médií obdoby. Protože tyto statistiky zahrnují verbální útoky z internetu, prosím vás. Ty jsou zahrnuty mezi takové činy, kdy je politik, poslanec například zemského parlamentu nebo poslanec Bundestagu napaden a zbyt tak, že musí být převezen do nemocnice, kde se musí několik týdnů zotavovat na jednotce intenzivní péče a poté být v rekonvalescenci dalších několik měsíců. To je prostě zavádějící, protože tyto statistiky zahrnují verbální útoky, tedy z internetu. A pokud jde o cenzuru a persekuci, tam je přístup velmi subjektivní a samozřejmě velmi jednostranný. Pokud statistiky zredukujete na fyzické násilí, pak jsou zdaleka nejvíce napadáni politici AFD a jejich příznivci. Jsou to vždy a je úplně jedno, jestli ty útoky jsou prováděny v Německu, nebo na Slovensku, nebo i v České republice. Jsou to vždy politici opozice systémové, nikoliv řekněme stranické, ale systémové, a těch je drtivá, těch obětí z těchto stran je drtivá většina. Pan Andrej Danko, tedy předseda SNS. Pardon, omlouvám se, vydržte chviličku. On to popsal velice správně. Protože on přesně říká to, co my tady říkáme celou dobu. Největšími zločinci
Zločinci jsou právě mainstreamová a veřejnoprávní média, poplatná režimu, naprosto nevyvážená, opovrhující pluralitou názorů, opovrhující demokracií a trpící nemocí zvanou autocenzura. V České televizi před několika minuty zaznělo, že tyto vlny násilí proti politikům, že za ně může Putin a že za ně může Rusko a že za ně může z této strany ovlivňování sociálních médií. Ne. Na sociálních médiích si totiž lidé všechno řeknou sami, bez politiků. Kdežto, pokud dostanou ty zprávy právě z těch médií, mainstreamových, z televize nebo z rozhlasu, tam nemají ti lidé možnost se vyjádřit. Oni nemohou tam jakýmkoliv způsobem jít do konfrontace. A pokud jsou lidé masírováni, pokud jim je vnucováno něco, respektive zpravodajství, které je jednostranné a které ti lidé nebo část lidí vnímá a cítí jako zpravodajství nespravedlivé. Oni nemají ten ventil, kde by se mohli proti tomuto bránit nebo se k tomuto vyjádřit. Oni nemají ten ventil, protože když koukáte na velkou televizi, vy nemáte možnost tam napsat zprávu, komentář či cokoliv jiného. Nemáte. A pokud ho napíšete, tak jste scenzurováni. A to je přesně ten důvod, proč dochází právě k této ne polarizaci společnosti nebo k rozdělení společnosti. Polarizace a rozdělenost společnosti, prosím vás, je v pořádku, protože každý má svůj názor. Ale co v pořádku není, pokud politický režim, jednu stranu umlčuje, proti jedné straně vede válku. A to se tady děje již několik let, až to vygradovalo do, vlastně do té situace, kdy byl postřelen právě premiér státu. Není to poprvé, co se tyto události staly, jak říkám, v Německu jsou takové útoky a takové činy relativním standardem, jenomže bohužel média o nich, o takovýchto útocích informovala způsobem, kdy v podstatě vinu, a nyní se bavím o politické straně AfD, kdy vinu svalovala ať už přímo nebo nepřímo na samotné politiky či na stranu AfD, nebo se objevilo jenom pár řádek z informací, nebo se ty informace neobjevily vůbec. Naopak minulý týden, když jsme informovali o útoku na politika německé SPD, sociální demokracie, který měl být strašně vážně zraněn a odvezen do nemocnice ve vážném stavu, tak najednou veřejnoprávní německá televize
Převčírem ve svém pořadu večerním si pozvala právě zástupce politických stran z Bundestagu, tedy z německého parlamentu, a Beatrix von Storchovou za AfD, a strašně tam rozebírali toto násilí proti politikům, tuto vlnu násilí proti politikům. Samozřejmě za všechno může AfD. Jinými slovy, za všechno může politická systémová opozice. Ten pořad, který se jmenuje Hart aber fair, tak tam si myslím, že to Beatrix von Storchová ustála s přehledem, nicméně byla tam v menšině proti šesti dalším politikům. Proč o tom mluvím? Protože pouze za minulý rok bylo v Německu napadeno 86 politiků AfD fyzicky, kdy skončili v nemocnici. 86. Veřejnoprávní televize ARD, CDF nebo jiné z konzorcia veřejnoprávních televizí rozdělené podle těch spolkových zemí neudělali žádnou talk show, neudělali žádný pořad, kde by politici měli možnost si o tom pohovořit. Nebo tyto násilné trestné činy odsoudit. Ne. Tento pořad vznikl teprve, až když první politik, kandidát do Evropského parlamentu, obdržel bebíčko, takovou tržnou ranku, asi 2 centimetrovou nad okem, kdy se v Berlíně konala poté obrovská demonstrace, kterou svolali vládní strany a kde se odsuzovalo násilí proti politikům. Proč se to neodsuzovalo už minulý rok, předminulý rok, v roce 2015, když končili na jednotkách intenzivní péče i v kómatu politici AfD? Toto jsou ty hlavní důvody, proč ta situace, proč to násilí eskaluje až tam, kam by eskalovalo dnes. A říkám, je úplně jedno, jestli se jedná o Německo, jestli se jedná o Slovensko. Já doufám, že Česká republika se tohoto nedožije. Je zde ještě jeden fakt a ještě jeden aspekt, který tomuto politickému, agresivnímu, násilnickému a krvavému, a to zdůrazňuji, krvavému prostředí přispívá. Pokud si vzpomenete, nebo pokud se podíváte trošičku do historie, a to se nebavím o nějaké dlouhé době, ale jen o pár letech, řekněme, vezměme to od toho roku 2015. Vždy, když byly u vlády takové strany, které tomuto režimu zvrácenému, dnešnímu, nevoněly, tak co dělali opoziční, politicky opoziční, prosystémové strany, ty takzvaně liberální. Spojili se s médii, spojili se s neziskovými politickými organizacemi i levicově radikálními,
a pořádali demonstrace. To samé předcházelo tomu atentátu na Ficanini. Pořádali další, řekněme, masové akce, kterým dělala i veřejnoprávní média reklamu. Pamatujete si na uskupení Milion chvilek a na obří demonstraci na Letné? Ano, i to k tomu patří. Jak Česká televize dělala dlouho dny dopředu na tuto akci reklamu, jak celou dobu podporovala uskupení Milion chvilek, jak dlouho šířila tu nenávist a tu propast vedoucí právě ke zvýšené agresi ve společnosti. Ano, tento stav je prací veřejnoprávních a mainstreamových médií. Na Slovensku se jednalo právě o novém mediálním zákoně nebo o zákona o veřejnoprávních médiích. Zákon o veřejnoprávních médiích by měl být změněn a musí být změněn. Nejen na Slovensku, ale i u nás. Protože veřejnoprávní média jsou politickým mocenským nástrojem. Veřejnoprávní média nejsou službou společnosti. Veřejnoprávní média tvoří neoficiální, nikým nevolenou politickou stranu, která se nemusí účastnit žádných voleb. Veřejnoprávní média musí být okamžitě a co nejrychleji změněna tak, aby byla opět pro všechny a ne pro politický systém nebo politický režim. Já osobně toto krveprolévání, protože na rozdíl od vás, posluchačů, já sleduji právě i to násilí páchané na opozici i v tom Německu, tak za vinu to jasně dávám na prvním místě veřejnoprávním médiím, na druhém místě mainstreamovým médiím, poplatným tomuto režimu. Co se týče ještě Německa, tak určitě vám neunikla informace o tom, že soud potvrdil dohled Verfassungsschutz, což je tajná služba, do češtiny přeloženo Úřad na ochranu ústavy, kterou Německo ani nemá, protože to má jenom základní zákon, ale to nevadí. Z důvodu, že soud shledal, že ne, že je AfD pravicově radikální strana, ale že by mohla být pravicově radikální stranou.
Německému soudu trvalo 3 roky. 3 roky, než nazbírali jakési pseudodůkazy právě proto, aby AfD mohli tímto způsobem pošpinit, protože o to zde jde nejdříve, a aby ji mohli samozřejmě zdiskreditovat. Za druhé, soud zamítl, a to je taková klasika i u nás, soud zamítl důkazy AfD, nepřipustil je. Verfassungsschutz, tedy tato tajná služba, nyní může nahlížet do e-mailů, odposlouchávat telefony a tak dále a tak dále. Může koukat prostě politikům AfD pod prsty. Je to samozřejmě skandální, ale je to likvidace. Toto už není umlčování, ale toto už je likvidace nebo snaha o likvidaci politické opozice. A Verfassungsschutz nechrání ústavu. Verfassungsschutz v Německu chrání stávající spolkovou vládu. Není samozřejmě žádnou náhodou, že toto rozhodnutí soudu, tento rozsudek přišel těsně právě před volbami do Evropského parlamentu. Protože jak Evropská komise, tak i ti prorežijní a prosystémoví politici se velice bojí se vzniku právě té blokační menšiny, která by jim ty jejich plány zbrzdila, ty jejich plány na likvidaci, faktickou likvidaci všeho, čeho jsme jako evropské státy jednotlivé dosáhli, a samozřejmě okradení, ochuzení a vyrabování těchto zemí, protože o ničem jiném to není, a převzetí jasné faktické kontroly. Není to tak dlouho, je to pár měsíců dozadu, kdy stávající Evropský parlament, prosím vás, schválil právě rezoluci ke vzniku, kde podpořil tedy vznik Evropské federace. My jsme o tom mluvili, já se k tomu vracet už dále nebudu, jenom velice zkratkovitě. Armáda, energetika, zdravotnictví, všechno, na co si můžete vzpomenout, tak by přešlo právě pod tu jednu bruselskou vládu. Toto už je schváleno v Evropském parlamentu několik měsíců. Proto jsou ty prosystémové strany, jim poplatná média a samozřejmě hlavně ta veřejnoprávní, tak hysterická, tak agresivní a podporují tyto, řekněme, tu náladu ve společnosti tak, aby byla vyhrocena. Zastrašování politiků je symbol totalitních režimů. Zastrašování politiků nemá v demokracii své místo a nemá s demokracií vůbec nic společného. Takže na závěr k tomuto příspěvku, a omlouvám se, že jsem hovořil tak dlouho, chci jen popřát Robertu Ficovi
aby se zotavil? Já pevně doufám, že ho lékaři dokáží zachránit, a to doslova a do písmene, protože je v ohrožení života, a že na Slovensku proběhne ta změna týkající se právě vysílání veřejnoprávních médií, a já doufám, že i my v České republice se toho taktéž dočkáme. Kolega Martin Dukát mi psal nyní zprávu, že samozřejmě nějací liptardi, protože já nebudu je nazývat jinak než liptardy, takže už vypisují, že se jim nelíbí to, co já tady říkám. Nechápu tyhle řeči, to napsal ten pán. Prý ho postřelil starý 72-letý muž. Proč to oblékají všichni do téhle haleny? Ještě se nemůže ani vědět, proč to ten důchodce udělal. Třeba byl blázen. Ono se o tomto muži, 72-letém, už velice živě se o tom hovoří, právě na sociálních sítích, kdo to byl. A pokud mi dáte vteřinu, tak já si sem přenesu zvukový soubor, kde je to jasně vysvětleno. Proč zrovna já nyní v tomto vysílání oblékám do, v uvozovkách cituji, do téhle haleny právě tuto událost. Takže chviličku vydržte, hned vám to tam hned se vám pokusím to pustit. Jenom si to musím přesunout z jednoho počítače do druhého. Chviličku vydržte. Protože je to stažené audio z videa, ze Slovenska, kde je právě popsán, o jakého pachatele by se mohlo v této souvislosti právě jednat. A já tím, že jsem to teprve 5 minut před začátkem vysílání extrahoval z tohoto audio, tak to nemám úplně připravené. Jenomže já to asi takhle narychlo. A mám to tady. Tak jenom si to rozbalím. Aby panu Jane Jacekovi bylo jasné, proč o tom mluvím tak, jak o tom mluvím. Protože my, co sledujeme tu politickou situaci, dlouhodobě se jí zabýváme, tak samozřejmě vidíme a vnímáme ty pravé důvody, dokážeme je identifikovat. My rozhodně nežijeme tady s růžovými brýlemi anebo na nějakých ideologických vlnách. Tak. Uh-huh.
Je to z pořadu, prosím vás, na Facebooku Rané, nebo ze stránky Rané zprávy, Marek Šoun, to, aby bylo jasno, odkud ten zdroj je, a už to mám skoro hotové. Opravdu se vás omlouvám, že jsem dneska nepřipravený, ale prostě já mám taky svoje limity a kapacity. Tak. Teď si to jenom stáhnu tady pěkně a hned vám to pouštím. Takže dobře poslouchejte. Pekný den, priatelia. Premiér Robert Fico je v týchto chvílách v Rooseveltské nemocnici a povedzme si to otvorene, bojuje o svoj život. Páchateľom je 71-ročný, pardon. Som pri Národnej rade, takže je tu teraz tak trošku, priatelia, horúcejšie. Páchateľom je 71-ročný občan, zhodou okolností zakladateľ literárneho klubu Dúha, čiže s najväčšou pravdepodobnosťou, keď pozriete tú stránku LK Dúha, progresivec. Čiže volá sa, jeho meno už mám, nebudem ho zverejňovať, ale stačí to, že zakladateľ literárneho klubu Dúha je páchateľom tohto ohavného teroristického činu a pravdepodobne je jeden z podporovateľov progresívneho Slovenska. Takže pán Šimečka, ste spokojní? Ste úplne spokojní? Na facebookovej stránke som v týchto chvíľach zverejnil informáciu o tom, že tento človek, žiaľ nemôžem ho menovať, aj keď jeho meno už mám, je skutočne z progresívneho, podotýkam, z progresívneho, jak by som to nazval, normálne priatelia, z progresívneho odpadu, alebo podporovateľ progresívneho odpadu. A všetci veľmi dobre vieme, čo tento progresívny odpad robí. Takže ešte raz. Atentátnikom, teroristickým útočníkom, alebo to sa dá nazvať teroristický útok na Roberta Fica, je progresívny zakladateľ LK Dúha, literárny klub Dúha v Leviciach. Vygooglite si to, priatelia. Môžete sa na to pozrieť. Je to overená informácia. A pevne verím v to, že nech sa ten človek a progresívci modlia, aby to premiér Robert Fico rozdýchal. Pretože toto progresívcom nezabudneme. Ešte raz, páchateľom je zakladateľ literárneho klubu Dúha. Pekný deň prajem zatiaľ. Takže upozorňuji, že ta zpráva od nás není úplně ověřena, jen se mám ji vlastně zprostředkoval přímo ze slovenských zdrojů, které se jmenoval. Nicméně samozřejmě, že už to lítá úplně všude po Facebooku, právě zejména na Slovensku. A pokud tedy tady pan posluchač Jane Jacek se dotazuje, proč to oblékáme do tohoto hávu, protože je to jednoduché. Byl to teroristický akt, byl to atentát spáchaný právě na základě politické záležitosti. Je to politicky motivovaný útok. Pokud je pravda to, co říkal, to, co zaznělo v tom předchozím příspěvku, je to jednoznačně politicky
motivovaný útok. A tady se vracím zpátky k těm médiím. Média tady vůbec nemají lidem podsouvat a už vůbec ne tak, jak to dělají, vnucovat to, které politické strany jsou ty správné a dobré a které jsou ty špatné a zlé, a jednu stranu hecovat a vyvolávat nenávist proti té druhé. Toto je výsledek mainstreamových a veřejnoprávních médií. Ani ne tak těch politiků, ti se jenom vyjadřují. Ale toto je výsledek médií, nejmocnější politické zbraně. Určitě někteří z vás budou namítat, že nyní přilévám olej do ohně a že nejsem jiný. Ano, máte pravdu. Přilejvám olej do ohně a skutečně nejsem jiný. A to z jednoho prostého důvodu. To z toho důvodu, že nemám jinou možnost. Nemám jinou možnost. Ani alternativa jako celek nemá jinou možnost, než se stavět na stranu opozice. Systémové opozice. Ale nikdy bych nehnal ani nepřímo, ani přímo nevyzýval k tomu, nebo nenálepkoval tak, aby se, řekněme, to došlo tak daleko, aby to vedlo k takovémuto útoku. Nikdy. Ta mainstreamová a veřejnoprávní média to dělají. A dělají to soustavně a systematicky. Protože oni k tomu mají prostor. 24.07. Oni k tomu mají prostor. Já vysílám dvakrát do týdne. 3 hodiny. Mimo jiné. Takže to k tomu, co tedy psal pan Jane Jacek. Tak, jak jsem říkal na začátku tohoto pořadu, vy máte možnost dnes využít studiový telefon, takže ho využijte. 734 807 379. Ten telefon je zapnutý. Posílejte SMSky nebo klidně i zavolejte, co si o tom myslíte vy. Jaké na to máte názory. Máme ještě času dnes zcela výjimečně na toto vysílání dostatek. Tak ode mě je to k tomuto tématu nyní tedy všechno. Já jsem mluvil hodinu, necelou, takže si dáme písničku a poté budeme pokračovat. Buď se dostaneme tedy k vašim telefonátům a dotazům, a nebo přejdeme k těm zprávám, které jsem si pro vás dneska připravil. Takže si dáme jednu písničku a po ní se s vámi budu těšit opět naslyšenou. Kam ti moc zlevostí se snoubí a to zvoubí na zvaště.
naše kroky ponesou. Bude hlad, na vše snad, budem frontu stát. Zimní chlad akorát stráví v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš. Kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Jenom se utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost z hrozní se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Tak prosím vás, na Seznamu udělali z toho útočníka chudinku, protože píší, že snad čelil střelbě v minulosti, protože pracoval kdysi v minulosti u nějaké agentury bezpečnostní či co. Takže tady máme opět to, o čem já jsem mluvil právě před tou písničkou. Prostě média tady manipulují a to vede k té agresi nebo agresivitě ve společnosti. Já jsem chtěl začít dnešní zprávy, ještě než jsem se dozvěděl, že došlo právě k tomu odpornému atentátu na Roberta Fica na Slovensku, těmi zprávami z Německa týkající se útoků na opoziční protisystémové politiky. A chtěl jsem ho začít tím, že jsem chtěl upozornit na to, že dnes už skutečně nemůže být v bezpečí žádný takovýto opoziční politik. Chtěl jsem to vztáhnout zejména na politiky naší SPD a na osobu Tomia Okamury, a to z toho důvodu, že jsem si přičetl ty komentáře pod příspěvky, kde liptardi neskrývali svoji radost právě nad vynesením toho rozsudku týkajícího se AFD, a mnoho z nich tam psalo, že i naše SPD by měla být ústavním soudem vlastně takto postihnuta a že by měla být taktéž uznána za radikální stranu. Samozřejmě, že nacisti, fašisti, nálepky, to je jasný, to tam lítá. A to je právě přesně to, co se stalo v tom Německu. To je přesně úplně jak přes kopírák, to samé. A právě tyto postupy, právě tato postupná likvidace opozice, tak vede k té radikalizaci té společnosti. To je vlastně začátek těch zpráv, které mám pro vás připravené, protože nejsou žádné SMSky a nejsou ani žádné telefonáty, tak já telefon tedy brát už nebudu a máme telefonát, tak možná přece jenom. Tak, halo, vítejte ve vysílání.
Tak, vydržte sekundu. Dobrý večer. Já jsem si vás Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem teď narazila na jeden příspěvek na Facebooku. Můžu ho přečíst? Můžete. Aby úplně lidi viděli, jako z čeho nebo proč se stal tady ten atentát na toho Roberta Fica. Doufám, že se uzdraví, protože to je něco děsného. Ano. Ale z čeho pramení tady ta nenávist, jo? Takže píše tu nějaký William Ciberej. Prosím vás, ľudia, dnes príde v poobedných hodinách do handlovej premiér Robert Fico, čo tak urobiť protest, ale Smer musíme zobrať frontálnym útokom, a to transparentmi celého liberálneho spektra, ktoré musíme stihnúť vyrobiť do poobeda. Mali by tam byť napísané múdrosti typu: dosť bolo Fica, Fico do basy, som doma, rúško nie je hamba, som zodpovedný, nechceme Šimkovičovu, dám sa testovať, dám sa očkovať, Alforian Korčok na hrad. Nezabúdajme ani na tepláreň, slogan nechám na vás dosť dôležité. Všade musia vysieť ukrajinské vlajky. Najlepšie, ak by ich bolo viacej ako upozornenie. V žiadnom prípade nenoste tie palestínske, lebo tam genocida neprebieha. Je to hoax a konšpiračná teória. Jo, takže tady je vidieť, jak sú ti pravdoláskaři, takoví ti tá, jo, jak oni roznášajú nenávist proste a násilí. To je proste nieco. A doufám, že tady toho Williama Cibereje taky zavřou, protože to je jako, to je něco strašného. Jo, toť vše, jenom jsem to chtěla přečíst. Víte, co je dalším důvodem vlastně takovýhle eskalace? Ten důvod je takový, že tady, a zase je to strašně hezky vidět na tom Německu, jo, tady se útočí v uvozovkách na takzvaný pravicový radikalismus. Jo, to znamená nacisti, fašisti a tak dále, nálepkování, ať už je to strana SPD nebo kohokoliv jiného, to je jedno. Ale tady se povolil a úplně se zamlčuje ten skutečný radikalismus, který nás v podstatě ovládl, a to je ten radikalismus levicový. Nechám teďkon stranou Německo, ale jenom pro představu. Když nám tady LGBT neziskovky chodí protestovat za Black Lives Matters a dělají to společně s radikální levicovou skupinou Antifa, která je radikálně levicová, v Americe je zakázaná, v Německu je chráněná a u nás, protože my nejsme teda stát, kde by nějak ty radikální skupiny moc vynikaly naštěstí, protože většina společnosti není na radikalismus nastavená, ale přeci jenom díky politickým neziskovkám je tady máme. Tak když si vezmete, že tyhle ty uskupení vlastně tvoří, které tvoří ten tvrdý radikální levicový já nevím, jak bych to řekl, směr, a jsou napojeny na ty neziskovky, jsou napojeny na média a jsou napojeny na politiky, no tak potom je to je přece, to musí každému být jasné. Proč potom ty situace takto eskalují? A můžu? No můžete, jasně. Víte, co je paradox? Že ti, co nás nazývají nacistama, jo, nebo z té levicové strany, ale nevím, strany SPD a FD, jo, tak tady toto, tak ti, co tohle vykřikujou a takhle nálepkujou, tak jsou sami nacisti, protože podporují nacismus a chovají se jak nacisti. Přesně tak. To je paradox. To je jak když zloděj volá, chyťte zloděje. Ano. No, to nic. A lidi jsou tak pitomí, že na to skáčou.
To nechápu prostě toto. Protože jsou zmasírovaný těma médiem, no, no, o kterých jsem celou minulou hodinu mluvil, ano. No však jo, a však Blaha to řekl dobře, teďka v té tiskovce, jak byla. Mm-hmm. Jo? Danko, tak ten políkal slzy, když mluvil. Já jsem to viděl. Taky ano. To řekl, no taky dobře. Jako je to fakt, jako prostě tady ti nacisti, jsou to nacisti, a klidně mě může někdo ukamenovat, je mi to fuk, já to budu nazývat tak, jak to je, dělají bordel ve společnosti, vyvolávají nenávist a násilí, a média jim u toho přitakávají zvesela. Jak hlupáci. Je to tak, jak to říkáte, no. Ano. Je to jen z toho jednoho směru. Dobrý, tak jo. Jo, tak jo, zatím děkuju. Děkuju za zavolání, nashledanou. A to je právě ten problém, vážení a milí posluchači. To je právě ten problém, že tady se do politického prostředí dostal radikalismus. Mně nevadí politická pravice, mně nevadí politická levice. Jo, protože by to mělo být vyvážené. Ať si voliči potom rozhodnou, co chtějí. Ale pokud je jedna strana používá radikalizaci a radikální uskupení k tomu, aby dosáhla svých cílů, k tomu, aby zastrašovala, tak to už v pořádku samozřejmě není. Tak, máme tady SMSku, tak dáme zobrazit. Pane Zdeňku, řekl jste to skvěle. Souhlasím s vaším hodnocením mainstreamu, stejně si ale myslím, že ten bláznivý důchodce byl jen nástroj americké ambasády, potažmo CIA, jistě v souhře s mocenskými silami Evropské unie. Jsem agnostik, ale teď vyzývám všechny. Modleme se za pana Fica, aby byl v pořádku. Ono to přeci jenom pomáhá. Díky Denisa. Tak, já děkuju paní posluchačce Denise. Já s váma, paní Deniso, taky souhlasím. A víte, já bych se nebránil myšlence, ale teď je to opravdu spekulace, já bych se nebránil myšlence, kdyby v tomhle tom atentátu měly prsty i tajné služby, protože konec konců jsou to zejména tajné služby a my jsme na to měli taky už několik pořadů, které nám tady vládnou. Krásně to bylo vidět na tom případu nebo na té pseudokauze Voice of Europe, myslím, a Bystroň, kdy se Fialova vláda a naše BIS vměšovala do politického prostředí Německa. Ono to bylo samozřejmě v čilé spolupráci se stávající spolkovou vládou, to snad ani nemusím připomínat, ale hlavní a ústřední roli v tom samozřejmě hrají právě tajné služby, protože o tom napsali i média, takže tam není jako snad o čem pochybovat. No, takže ano, je to přesně tak. Čí byl nebo nebyl ten v uvozovkách bláznivý důchodce nakonec nástroj, je opravdu možné, že mu přeskočilo, jak se říká, samotnému, protože prostě třeba podlehl té propagandě toho mainstreamu, nevíme, tak, že to udělal sám od sebe. Nicméně já si myslím, nebo se domnívám, že závěr bude jednoznačný. Byl to útok osamělého psychicky nemocného jedince. Jo? Na to jsme zvyklí z Německa, tam jsou tyhle ty závěry. V podstatě u více jak 90% různých mediálních případů, takže necháme se překvapit. Tak,
Jestli chcete, můžete klidně zavolat do studia, můžete mi poslat další SMSku. Máme samozřejmě spoustu času, takže neváhejte a pište. Jinak, jak jsem říkal, mám tady připravené další zprávy. Věděli jste, že tihleti spasitelé, a to myslím ironicky, tihleti poslanci, teď se bavím o německých vládních poslancích, tak si zvedli platy a jenom abyste měli představu, tak poslanci Bundestagu dostanou od července každý měsíc 11 227 eur a 20 centů k tomu. Příspěvek na výdaje pro členy Bundestagu se od příštího července zvýší na 11 227 euro 20 centů měsíčně. To je nárůst o dalších 635 euro. Průměrný člověk na Slovensku měsíčně vydělá zhruba 600 eur. A to ve srovnání s předchozí úrovní odškodnění a nejvyšší míra nárůstu za téměř 30 let. Zároveň je v Německu stále více skupin ohrožených chudobou. Od příštího července bude znít poklad na Bundestagu ještě hlasitěji než dosud. Každý měsíc dostane každý poslanec zmíněnou částku jako náhradu výdajů. Tempo nárůstu je tady o 6% vyšší než za téměř tedy posledních 30 let. A poslanci také dostávají v rámci takzvané úřední výbavy nezdaněnou úlevu. Aktuálně je to 5051 eur 54 centů k tomu měsíčně, plus síťová karta od Deutsche Bahn, samozřejmě první třída, plus využití jízdní pohotovosti, plus. Pro některé nekvalifikované lidi, kteří nedokončili školu nebo vysokou školu, nebo nekvalifikované dělníky, vstup do Bundestagu a jeho koryta dobře naplněná penězi daňových poplatníků znamená konec všech starostí. A spoustu takovýchto, a teď se prosím neuražte vy, co jste profesionálové od fochu, ale lopat, se tam sedí hlavně za stranu zelených. Proto kopou a koušou se vším, co mají proti závodníkům, kteří ohrožují jejich místo u zmíněného koryta. Ztráta mandátu v Bundestagu by znamenala, že by museli znovu nebo často vůbec poprvé pracovat na vlastní živobytí. Tak to jenom k tomu, v jakém politickém prostředí se zde nacházíme. Pak tady máme další zprávu, ta je z Ameriky, protože Ameriku nebo americké občany nejvíce trápí právě téma migrace. No a Trump slibuje největší masovou deportaci v historii USA. Donald Trump totiž říká, že pokud bude zvolen prezidentem, povede největší deportační kampaň ilegálních přistěhovalců v moderní době. Když byl Dwight Eisenhower prezidentem Spojených států v roce 1954, bylo v rámci operace Weldback vysláno přes 1 000 000 imigrantů. Donald Trump nyní naznačuje, že chce provést podobnou, ale ještě větší operaci, jak píše The New York Post. Podle Trumpovy kampaně je nutné identifikovat, zadržet a následně deportovat až 20 milionů nelegálních přistěhovalců, u kterých se předpokládá, že jsou ve Spojených státech. Vzhledem k počtu lidí, které jsme v poslední době viděli, je to pravděpodobně mezi 15 až 20 miliony, řekl pro New York Post Eric Rourke, ředitel výzkumu think tanku Numbers USA.
Nelegální imigrace do Spojených států nedávno dosáhla historického maxima. Před prezidentskými volbami v roce 2016 Donald Trump sliboval postavit zeď proti Mexiku, ale plně se tak nestalo. Prvky k zabezpečení jižní hranice USA však byly zřízeny za Bidenovy zprávy z vlastního rozhodnutí států USA, zejména Texasu a zejména v rozporu s pokyny centrální zprávy ve Washingtonu. Tamní politika způsobila, že se jednotlivé státy a americká vláda ve Washingtonu vzdalují. Stále více států stále hlasitěji přemýšlí o odchodu z USA. Pokud, jak naznačují aktuální prognózy, Donald Trump příští rok v listopadu vyhraje prezidentské volby, jeho politikou bude tyto tendence oslabit a separatisty opět těsněji k USA s tou správnou politikou připoutat. Tak, průzkumy ukazují volební účast přes 70%, a to je další téma, které si trošku rozebereme. Rok 2024 může být důležitým rozhodnutím pro budoucnost lidstva. Zdá se, že občané Evropské unie to pochopili, protože průzkumy ukazují vysokou volební účast v nadcházejících evropských volbách. Volby do Evropského parlamentu se uskuteční za v podstatě už několik dní. K volbám je vyzváno téměř 360 milionů občanů 27 členských států Evropské unie. To je více než dvakrát více voličů než v prezidentských volbách v USA v listopadu příštího roku. Obě volby mohou být pro budoucnost lidstva přelomové. Podle aktuálních průzkumů bude účast v obou volbách odpovídajícím způsobem vysoká. V současné době se očekává účast voličů ve volbách do Evropského parlamentu přes 70%. Uvidíme, jak na tom bude Česká republika, protože tady bohužel většina lidí k těm evropským volbám nechodí. To by byl nárůst o neuvěřitelných 20% ve srovnání s předchozími volbami do Evropského parlamentu v roce 2019, kdy to bylo jen 50,62%. Z tohoto navýšení budou podle průzkumu profitovat zejména strany, které trvají na nezávislosti členských zemí. Reformisté a identitáři se mohou těšit na nový a rekordní počet zástupců z vlastních řad. Volby dopadnou pro evropské pobočky berlínské spolkové vlády špatně. Prohrají plošně, jak ve schvalování, tak v počtu poslanců. Zejména ekosocialisté jsou důkladně skartováni. Důvodem jsou zejména očekávané ztráty v Německu. Místo přes 20%, jako ve volbách v roce 2019, dosáhnou pouhých 13%. Vítězem na německé úrovni bude AfD, a to i přes právě tu probíhající politickou agresivní kampaň, která je tam vedena. Skákají z 11% ve volbách v roce 2019 na hodnoty kolem 17%, a to navzdory nepřátelství právě těch etablovaných stran a mainstreamových médií, která se jim podřizují, a také organizovaným útokům proti pracovníkům kampaně AfD ze strany daňových poplatníků financovaných zaostalých teroristů z Antify. Tak, to je to, o čem my se dneska tady vlastně bavíme. Takže, vážení a milí posluchači, nepodceňujte v žádném případě letošní volby do Evropského parlamentu. Bude se ze složení Evropského parlamentu vzejde totiž i nová Evropská komise, a zejména je potřeba právě vytvořit tu blokační, kvalifikovanou blokační menšinu, nebo jak se to uskupení jmenuje, tak, aby nám tady Green Dealisti, genderisti a další neničili dále naše ekonomiky a naše životy. Tak, dostal jsem ale další SMSku, takže určitě ji rád přečtu, zobrazíme. Dobrý večer, pane Chytro, díky za vaší práci.
Obrečela jsem ten atentát na pana Fica. Doufám, že se uzdraví. Je to dílo toho zlého a jeho slouhu. Modlím se za Slováky i za nás. Zdravím P. Tak. Děkuji za tuto SMSku. Ono samozřejmě na spoustu lidí to mělo i řekněme ten emoční dopad. Já se přiznám, že když jsem se to dozvěděl, tak jsem byl taky v naprostém šoku. V naprostém šoku. Bylo a je mi z toho tedy stále ještě velice smutno, ale já jsem se, to přiznávám, trošičku ty emoce mohl vyventilovat v rámci dnešního vysílání. Nicméně já doufám, taktéž doufám, že se z toho premiér Fico dostane, protože on od vlastně jeho zvolení tak ani jednou jedinkrát neuhnul z předvolebních slibů, které dal jeho voličům. Ani jednou. Do dnešního dne, kdy byl tedy postřelen a odvezen do nemocnice, do dnešního dne plnil vše tak, jak slíbil. A to musím uznat, je u politika velká vzácnost. Proč? Protože politické prostředí je tvrdé prostředí, tam se prosadí lidé, tak říkajíc, s ostrými lokty a v momentě, kdy ještě musíte jít do různých koalic a dělat různé určité kompromisy, tak to není vůbec jednoduché. Takže já děkuji pánovi nebo paní P. za tuto zprávu a uvidíme, nezbývá než teda sledovat, jak se ta situace vyvine. Já zatím vůbec nechci přemýšlet ani spekulovat o tom, co by se mohlo dít, pokud by, nedej bože, Robert Fico těm zraněním podlehl. Zdravím, já jsem přesvědčen, a to je další SMSka, že to... máme tady telefonát. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Hanka, Praha. Dobrý večer. Já jsem jenom chtěla, mluvíte o těch progresivcích. Já totiž sleduju taky vysílání těch slovenských rádií na internetu, jo? Ano. A ne tedy mainstreamových, pochopitelně. Mm-hmm. A tam pouštili, když byly ty demonstrace, protože tam měly ty volby, že jo, a když se měl volit Korčok, tak tam progresivci vyšilovali naprosto šíleně na těch náměstích a pouštili tam nějakého mladýho, který se tam projevil. Potřebujeme něco velké, něco také jako byl Kuciak. Tak když tohle slyšíte, tak vám se nedělá dobře úplně, jako jo. Mm-hmm. Protože vidíte, jak oni uvažujou. Ano. A to byl mladý kluk prostě podle hlasu, jo. A úplně takhle vypatlanej. No tak... Mm-hmm. To jako já jenom si jo, že máte naprostou pravdu, když říkáte, že to dělají politici podporovaný médiama a neziskovkama. To je přesně ono. No. Tady je důležité, aby si to uvědomila, ale ta většinová společnost taky. Jo? No jenom, že když naše Česká televize řekne, že za to může Putin, no tak jako co? Jako. Vy jste to slyšela, já jsem myslel, že normálně tady spadnu pod stůl. No dič. Ale tak například ještě, že za to nemůže Babišku podivu, jako jo. Jo, to jsem se taky podivoval. No, takže... A pak si budou hrát, teďkon budou si hrát, když si podíváte na Seznam nebo to, tak tam potom omílají to ze všech stran samozřejmě, protože mají se událost, že jo. Mm-hmm.
No, mají událost a hlavně... Ale že by si podívali na sebe kriticky, jak se chovají, to je nenapadne. Ne. No. Takže děkuji vám za pořád a byla jsem v šoku teda, když jsem to slyšela. No, já taky. No, no. Dobře, tak jo. Tak jo. Já vám děkuji za zavolání a pěkný večer, naslyšenou. No, takže... jak vidíte, tak, nebo slyšíte spíš, tak prostě logicky docházíme ke stejnému závěru. Tady není důležité teďkon jak to říkají právě v těch médiích ti různí politici, musíme odsoudit, musíme se semknout, toto se nesmí dít. Ano, ale o tom se nemá ani mluvit. To je snad úplně normální. Tady by každý z těch politiků měl říct, vystoupit a snad říct, situace je taková, příčiny jsou takový a my uděláme tohle a tohle a tohle proto, aby se to už nedělo. Ale oni to neříkají. A oni moc dobře vědí, proč to neříkají. Dobře to paní posluchačka, která nám volala, vlastně vysvětlila. Tak, proto jsou i ty vaše telefonáty do studia důležitý. Tak, já se vracím zpátky k té SMS-ce. Zdravím. Já jsem přesvědčen, že to není náhoda. Vždy se najde jakoby nějaký blázen, který spáchá atentát na politika, který neslouží zájmům. Zájmům Deep Stateu. Podle mě, a už jste četl jiný příspěvek tohoto názoru, jde o práci CIA. Děkuji za vysílání, Marian z Karviné. Jak jsem říkal, už jsem se k tomu vyjadřoval, může být, já to nemůžu ani nějak potvrdit, já to nemůžu ani nějak vyloučit, ale já se nebráním myšlence, že v tomhletom mohou mít prsty tajné služby. Já se tomu nebráním, ano? Takže to jen pro vysvětlení. Tak, dneska jste relativně akční a aktivní, vážení a milí posluchači. Máme ještě zhruba půl hodiny do konce vysílání, takže pokud se k těm událostem chcete vyjádřit, posílejte dál SMSky nebo volejte na studiový telefon 734 807 379. Využijte toho prostoru, který zde máte, protože ačkoliv je dnešní vysílání opravdu šité horkou jehlou, jak se říká, a je tu spousta improvizace, tak jsem rád, že ten prostor je tady i pro vás. Tak, já se tady podívám na další zprávy, protože Emmanuel Macron, to se podíváme teď do Francie, tak vyzývá k novému řádu pro Evropu, si představte. Citát, civilizace může zemřít. Emmanuel Macron v podobném rozhovoru s britským časopisem The Economist maluje na zeď hororové scénáře, aby propagoval nový pořádek v Evropě. Prosazuje masivní zbrojení proti Rusku a nezávislou evropskou cestu. Ve vydání britského časopisu The Economist ze 4. května 2024 francouzský prezident Emmanuel Macron vykresluje svůj obrázek nového řádu v Evropě. Válka na Ukrajině natrvalo změnila vztahy mezi Evropou a Ruskem. Rusko je podle Macrona hrozbou pro Evropu. Pokud by Rusko vyhrálo válku na Ukrajině, jak uzavírá Macron,
Všem ostatním východoevropským zemím by také hrozilo, že budou Ruskem napadeny. Těmito slovy chce Macron podpořit masivní vojenské nahromadění v Evropě. Evropa se nemůže vždy spoléhat na Ameriku, říká francouzský prezident. Aby to Francie zdůraznila, podepsala s Ukrajinou 10letou dohodu o modernizaci ukrajinské armády. V rámci vnitřní politiky chce potom Macron posílit Evropskou unii a zakročit proti takzvaným a údajným nacionalistům. Zde má na mysli samozřejmě stranu Le Penové, která by ho mohla vystřídat na prezidentském úřadě. Ale kritické strany Evropské unie v jiných evropských zemích jsou mu zřejmě také trnem v oku. Vidí, že tyto strany jsou poháněny falešnými zprávami. Proto je nutné prolomit tyto komory ozvěny, myslí si. Tím má zjevně na mysli větší cenzuru. Možná méně kontroverzní jsou jeho ekonomická varování. Ekonomicky Macron vidí nebezpečí, že Evropa zaostane za Amerikou a východní Asií. Výhoda východoasijských zemí roste, zejména v high-tech sektoru. Takže to je vyjádření pana Macrona. No a mezi zprávami přišla další SMS-ka. Domnívám se, že je to čin rovnající se medvědí službě pro opozici. Tenhle ubohý počin totiž jenom posílí. Poslucháč Ota. To je to, k čemu já jsem se ještě nedostal. Já jsem přesvědčený o tom, že ta zrůdnost toho atentátu na Roberta Fica a že vlastně vůbec to, za jakých okolností a v jaké době a tak dále se stal, tak že to ty Slováky ještě více semkne. Já jsem o tom přesvědčen. A že na tom Slovensku skutečně dojde k dalším změnám, protože toto přesáhlo veškerou možnou hranici únosnosti. A platí to jak pro Slováky, tak i pro nás v České republice. Drtivá většina lidí chce klid. Drtivá většina lidí chce žít v klidu. Pokud se něco takového, co se stalo dneska, stane, tak ten klid je velice narušen. A potom většina lidí v podstatě požaduje, aby byl ten klid zase opět co nejrychlejc nastolen. Doufám, že jsem to řekl srozumitelně. A máme tady další SMSku. Zdravím Zdeňku a děkuji vám i celému týmu Svobodného rádia za vaší práci. Zmínil jste iniciativu pana Macrona. Domnívám se, že Macron se chce stát pouze mírotvůrce a popravit Německo. Co vy na to? Já s váma naprosto, ale naprosto souhlasím. Naprosto s vámi souhlasím, protože tento názor, který zastáváte vy, tak zastává i velká část německých opozičních politiků. On si v uvozovkách hraje na míru tvorce a chce toho, řekněme, toho dosáhnout. No a druhý, to, co vy jste tady napsal, tak druhým důvodem je právě skutečnost, že Macron chce, tak říkajíc, předhonit Německo a chce, aby se Francie stala právě lídrem Evropy. Takže to jen tedy pro doplnění k tomuto vašemu příspěvku. Tak, podíváme se na další zprávy.
Tak, aby toho nebylo málo, tak samozřejmě je jedním z velkých politických témat a velkých ideologických témat, protože multikulturalismus není o ničem jiném než o ideologii, která se s realitou v podstatě nemá šanci vůbec ani setkat, tak dalším vyústěním je dění v Hamburku, protože v Hamburku proběhla opět další demonstrace radikálních islamistů. Právě ta ideologizace a té politiky a snaha ideologizovat společnost, tak je příčinou, taktéž příčinou toho, té nenávisti v té společnosti. Nepolevují. Příznivci islamistických skupin pokračují v protestech v Hamburku. Tentokrát místo islamistických hesel ukázali bílé cedule s nápisem Cenzurováno. Úřady zakázaly další protestní pochod islamistů a byly povoleny pouze stacionární shromáždění. Na demonstrační akci se sešlo kolem 2300 islamistů. Tentokrát vyvěsili jednoduché černé vlajky bez obvyklého nápisu náboženského nebo řekněme politicko-náboženského vyznání. A na jejich cedulích byla jen slova jako cenzurováno nebo jak informuje NTV. Islamističtí demonstranti tím reagovali na požadavek, aby již nevylepovali plakáty vyzývající k chalifátu. Prosím vás, určitě jste všichni slyšeli takovéto pořekadlo: každá revoluce jednou začne požírat své děti. A Hamburg, islamisti a multikulturalismus v Německu je toho právě krásným příkladem. Protože jak ta mainstreamová, tak veřejnoprávní média tomu multikulturalismu dávali obrovskou podporu a tato bezbřehá odpora se nyní právě obrátila zejména proti médiím, která je celou dobu ideologicky podporovala. Tudíž se proti nim obrací vlastně ti, kterých se ta média zastávala. Tak, já tady mám spoustu dalších zpráv týkající se právě migrace. A co je zajímavé, co jsem tedy nevěděl, ani jsem si toho nevšiml v našich médiích, i když přiznávám, že já je v podstatě moc nesleduji, tak žadatelé o azyl by měli počkat na svůj postup mimo EU. To jsou návrhy, které slýcháváme často, ale tady je jedna novinka, která se nás týká. Nový návrh v Evropské unii by vyžadoval, aby přistěhovalci žádající o azyl v EU zůstali mimo unii, dokud se jejich žádosti vyřizují. A iniciativa velice překvapivě pochází z Dánska a České republiky a aplikaci podporuje několik dalších zemí. Státy připravují dopis Evropské komisi, v němž navrhují, aby imigranti, kteří se pokusí nelegálně vstoupit do Evropské unie, byli deportováni do třetích zemí a tam byla jejich žádost posouzena. Citát: tam by se pro ně dalo najít trvalé řešení, jak se píše v dopise, který mají například i Hospodářské noviny k dispozici. Systém připomíná ten, který chce zavést Spojené království, v jehož rámci budou části britského azylového systému outsourcovány do Rwandy. Ono je to napsáno tak trošku opatrně, já vám vysvětlím, jak to je přesně, měli jsme to taktéž ve zprávách. Prostě Britové budou deportovat ilegální imigranty do Rwandy. Nic složitého v tom není.
No a podle nového návrhu musí takový systém platit na úrovni EU. Plán také požaduje převoz lidí, kteří se již nacházejí v některé zemi EU, ale nezískali tam azyl, což naznačuje, že takoví přistěhovalci by mohli být posláni právě do třetích zemí, odkud by pak mohli být deportováni. Iniciátory dopisu jsou Dánsko a Česká republika, ale návrh podporuje většina členských zemí, včetně Nizozemska, pobaltských zemí a Itálie, jak uvádí Euractiv. Maďarsko podobné řešení, takzvané externalizaci, podporuje, ale dopis zatím nepodepsalo. No, nemá důvod, když si vede svoji vlastní tvrdou azylovou a migrační politiku. Diplomat řekl Euractivu, že Maďarsko je v této souvislosti považováno za v uvozovkách otrávené a že spojení země s ním by mohlo podkopat vše. Tak, máme tady další SMSky. Ještě tweet prezidenta. Útok na Roberta Fica je jednoznačně odsouzeníhodný, ať... Počkejte, jestli to tady... Ať už by byl motivován čímkoliv. Měl by být pro nás varováním, kam až může vést prohlubování nevraživosti a agresivity ve společnosti. Robertu Ficovi přeji, aby z toho incidentu vyšel bez následků. Zejména mě děsí tato část. Ať už byl motivován čímkoliv. Připadá mi to trochu jako omluva tohoto činu. Nebo to špatně chápu. Možná to špatně chápu, jak byste to viděl vy. Díky, M. Karvina. Karvina, pardon, Marian Karvina. Tak, já bych sem v tom zas až tak nic asi nehledal, protože politici velice rádi používají, řekněme, takové všeobecné citace a já si myslím, nebo formy, a já si myslím, že tohleto zrovna vlastně ta část, ať už byl motivován čímkoliv, pod to spadá. Já si nemyslím, že je to nějaké zlehčování nebo omluva. Já si spíš myslím, že ten člověk k tomu neměl už dál více co říci. Jinak prezident, pokud je to tweet od nového prezidenta, tak tam ty vztahy nejsou právě s tou vládou Smer ani s Ficem nějak extrémně narušeny, takže já bych tam moc nepředpokládal nějaký takovejhle, mohli bychom to nazvat vedlejší, úmysl. O tom bych přemýšlel, kdyby se takto vyjádřila třeba Madame Čaputová. Tak, a ještě je tady jedna SMSka. Pěkný večer. Papež František, respektive Vatikán, nyní vydal Dignitas Infinity, kde důrazně odsuzuje genderismus a genderovou literaturu ve školách. Vím, že se tím zabýváte. Papež řekl mimo jiné, že genderová ideologie je největším zlem. Jaký je váš názor? Díky, pan posluchač sehnal z Kroměříže. Ano, je to pravda. Skutečně psalo se to hlavně na německých serverech i církevních a psalo se to i v mainstreamu. Skutečně tomu tak je. Nevím tedy ten důvod, proč František takovýmto způsobem otočil. Nicméně pod to spadá ještě jedna věc. On se tam zmiňuje zejména o přeoperovávání dětí. A i Vatikán, když sleduje vlastně tu progresi na západě a hlavně ten obrat společnosti proti této progresi, a když sleduje, kolik dětí bylo díky tomuhle tomu genderismu na různých klinikách
a podobně zmrzačeno a že si toho na tom západě už konečně společnost taky všimla a že tam s tím končí, tak myslím, že toto byla pro něj velká motivace. To, co končí na západě, to špatné, tak to se díky takovým politickým neziskovkám jako Transparent a takovým politikům nebo i stranám, jako jsou Piráti, přesouvá sem k nám do republiky, což považuji za katastrofu, ale já si myslím, že po volbách do Evropského parlamentu, že se i tohleto otočí a že u nás tak, jak to se snaží teď protlačit, takže to tak rychle protlačit, takže i tak rychle to u nás skončí. Uvidíme, my každopádně proti tomu budeme bojovat velice, velice aktivně. Tak, tady je, pokud dovolíte, tak tady je k tomu předchozímu komentáři právě tweet, takže se na něj ještě mrknem. A tak to byl náš pan, to byl náš prezident Pavel. Ano, Pávek. Takže náš, nebo teda jejich, já už nebudu používat náš prezident, ani nebudu používat výraz prezident České republiky. Já se od těchto z těch politiků už naprosto distancuji. Já proti ním nevyvolávám nenávist, ale já si myslím, že nejlepší zbraní vůbec proti těmhle z těm politikům je začít je úplně ignorovat. Opravdu. Úplně ignorovat a začít si z nich, tak říkajíc, dělat srandu, protože ona, ta ignorace, má obrovskou sílu. Má sílu v tom, že zaprvé nerozpoutává nebo neživí tyhle agresivní nálady, ale za druhé, že ona je i oslabuje. Tohleto by měli tady by měli začít i u nás politici v podstatě s tou ignorací začít pracovat tak, jak s ní začal pracovat právě Smer a Robert Fico ještě před volbami. Ty politické strany, ty opoziční, a já částečně do ní tedy zahrnuji i ANO, i když fakt se skřípěním zubů, tak by měli začít ignorovat zejména tedy ta mainstreamová média a veřejnoprávní. Prostě by se jim měli začít vyhybat. Ty platformy a ta síla těch sociálních médií je totiž mnohem, řekl bych, větší než ta síla těch médií veřejnoprávních a mainstreamových. Jakmile by tohle se totiž udělali, a já nikomu nechci opravdu nic podsouvat nebo radit, tak by se okamžitě na tom mainstreamu i na té veřejnoprávní rovině o tom začalo mluvit. Oni se s námi nechtějí bavit. Opozice s námi nekomunikuje. Oni nás ignorují. A toto poselství by se právě dostalo i k té většinové společnosti. A i ta většinová společnost by se začala konečně ptát, co se to tady vlastně děje. Já si myslím, že toto je rozumná cesta a že tuto cestu, kterou si právě zvolil Robert Fico a Smer před volbami,
tak že byla zásadní a že to byla obrovská rána právě pro tu mocnou systémovou zbraň. Veřejnoprávní a mainstreamová média. Takže tohle je Alena rozhodnutí opozice. Jak říkám, já nikomu nechci radit, já pouze tady nyní sděluji svůj názor. A jak, panečku, vylítla posluchovost a sledovanost takzvaných alternativních médií na Slovensku, když Robert Fico a Smer a další politici přešli právě z mainstreamu a veřejnoprávních médií do alternativy. Uvidíme. Tak, další SMSky tady nemáme, takže ještě se mrkneme tady na další zprávičky. Jo, vážení a milí posluchači, důležitá zpráva týkající se České republiky. O tom se budu bavit s Jirkou Froňkem v pátek. Americký BlackRock koupil akcie ČEZ za 100 miliony. Po motivu se pátrá, jak uvedl deník E15. Pražská burza se stala v posledních dnech svědkem pozoruhodné transakce. Obří americký investiční hráč a jednička fondových investic na světě BlackRock si ukousl relativně velký díl společnosti ČEZ. Krátce před začátkem jara totiž v rámci jednoho nákupu pořídil akcie polostátní české skupiny za vyšší 100 miliony korun. Mně se to nelíbí. BlackRock stojí za Agora Energiewende, která vlastně vedla nebo tahala za nitky Habekova ministerstva hospodářství a měla hlavní slovo a hlavní úlohu ve vypnutí jaderných elektráren v Německu. Já právě z tohoto důvodu se obávám a velice se obávám toho, aby nám tady BlackRock nezačal přes ať už neziskovky a nebo právě takové politické struktury jako ODS, Fiala a další, tak aby nám tady nedostali choutky na to vypínat i naše jaderné elektrárny. Chtít můžou, konec konců, v tomhle tom já ještě mám víru, co se týče lidí, občanů České republiky, že toto by oni sami potom snad nedopustili. Já v to pevně věřím a pevně v to doufám. Já jsem opravdu velice zklamaný z Němců, že si nechali takto silnou strategickou energetickou jednotku ukrást před vlastníma očima a nic proti tomu neudělali. Mohli udělat, každý občan může udělat, neudělali nic. Já myslím, že v České republice, já v to doufám, že v České republice by ten odpor v případě toho, že by BlackRock dostal takovéto choutky, byl tak masivní, že by ty akcie hodně rychle, že by se jich zbavili. Toto je opět důsledek Fialovy vlády nebo nekompetentnosti Fialovy vlády. Energetika se nikdy neměla dostat na burzy. Energetika měla zůstat 100% v rukou státu, protože je to bezpečnostní prvek. A doufejme, že brzy dojde, nebo v dohledné době dojde k tomu, kdy bude energetika z těchto transakcí vyjmuta a bude právě opět v rukou státu. Děkuji za pořad. Modlím se za Roberta Fica, aby to zvládl. Vzhledem k tomu, jak prozradil před konferencí ve Francii,
že se tam má jednat o vyslání vojsk na Ukrajinu, tak jsem čekala nějakou odvetu za to, co si dovolil. Zdraví posluchačka Dorka. Tak a já na závěr vysílání mám pozitivní zprávu. Je to zpráva 10 minut stará. Robert Fico je po závažné operaci, komunikuje, je stabilizován a je při vědomí. Takže doufejme, že se jeho stav tedy zlepší, nebo bude dále zlepšovat, že se zotaví a že se opět vrátí na politickou scénu. Vážení a milí posluchači, já vám děkuji za pozornost. Ty 2 hodiny byly sice dlouhé, mluvil jsem převážně já, takže to bylo pro mě i náročné, ale děkuji, že jste poslouchali a já vám přeji příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. Za zhruba 3 minuty přepínám do dalšího studia a abych mohl v pořádku předat vysílání, tak vám pustím tady jednu písničku. Budu se s vámi těšit v pátek opět naslyšenou a jsem rád i za vaše dnešní SMSky a telefonáty. Mějte pěkný večer a v pátek naslyšenou.